Čau. Je tvavý. Honza Vojtko jmenuje, párový terapeut, psychoterapeut. Já jsem hrozně rád, že tady můžu být a že tady mi dáváte svých 15 minut, to je jako boží. OK, já začnu příběhem. Začnu příběhem, nedávno jsem měl na terapii pár dvou mladých lidí, jako mladých, kolem 31 lidí, teda lidí ne, ale 31 věku. To občas mi chodí polyamorický vztahy, ale tolik jich není. Jo. Měli jsme sezení, chvilku to probíhalo a najednou ty lidi měli, si vzali do ruky mobil a začali si tam něco jako psát. A já jsem tak si říkal, helejte, je to jako vaše hodina a půl, když si to platíte, jenom by mě jako zajímalo, komu to jako píšete. Jo. A jejich chvilku mlčeli, byli zostuzeni, to jsem úplně nechtěl, a pak z nich vypadlo, že si píšou mezi sebou. A psali si mezi sebou, tohle mu neříkej. Jo. Jak to, že mu to říkáš, na tomhle jsme se nebo si psali, pane bože, jo, jako to jsi mi v životě neřekla. A tohle si jako říkali mezi sebou, chodí dlouho už. Jo, pravděpodobně ještě chvilku chodit budou. A mně velmi došlo, když jsem se třeba připravoval na další knížku a na nějaký představení, který já mám se Sterkeislerovou terapii s dílením Reset, a zjišťoval jsem, jak ty sociální sítě prostě ovlivňují vztahy. To, že sociální sítě dělají velkou neplechu, to asi už tušíte. To prostě jako víte, že to není úplně jako ono. To, že to má ale velmi silný a bohužel negativní vliv na naše vztahy, naše prožívání našich vztahů, tak to se taky tak trošku ví, ale úplně se to neříká. Dokonce spousta mých kolegů a kolegyň vlastně úplně při těch párových terapiích ty sociální sítě vůbec neberou v potaz. Vůbec se jako neberou a neptají se těch svých klientů, hleďte, jako jak dlouho tam jste, jak dlouho tam nejste, používáte sociální sítě, jak často postujete nějaký prostě fotky a tak dále. A vůbec prostě to tak jako opomíjej a nejenom my zjišťujeme, jak ty moderní neurovědy a vůbec zkoumání takzvané vztahové psychologie, tak vlastně se odkrývají nová a nová data, která zjišťují, že to je opravdu jako malý peklíčko. Jo. Jenom pár statistických jako údajů. 4 miliardy 480 milionů lidí v roce 2001 loni bylo na sociálních sítích. Jo, včetně nemluvňat. Těch lidí je 7 miliard 700 milionů plus minus. Rosteme. Jo. V České republice je to takřka prostě 5 milionů. Taky z loňského roku. A taky rosteme. Zase včetně nemluvňat. Fascinující věc je jedna věc, a to ta, že 99%, a to fakt si zapamatujte, 99% lidí všechny ty sociální sítě používají přes tohle. My se samozřejmě podíváme na PCčku, prostě na Apple, někde prostě přes tablet a tak dále, ale 99% lidí to nedá z ruky a čumí do toho prostě neustále. Jo. Dokonce je spočítáno, což je taky moc hezký údaj, který je velmi, souvisí to s párovou, nebo vůbec se vztahama, s tím, že my na průměrně je člověk na tom telefonu 2,5 hodiny, co se týká sociálních sítí. 2,5 hodiny, průměrně. To znamená, a to mě bavilo to přepočítat, kdybychom začali, jakože začínáme kolem 16. roku věku, to, že jinde je to třeba od 12, ale kolem 16. roku věku začneme velmi aktivně využívat socky, jako sociální sítě. A kdybychom začali v 16 a skončili prostě, nebo dožili se 70, 72 let, což je nějaký standardní věk, tak vlastně na těch sociálních sítích strávíme 5,7 let bez spánku. Což jenom je jako fascinující věc, že to je standardní dílka jednoho vztahu romantického. Takže vlastně my všichni, pokud máte socky, tak vlastně jsme všichni polyamorický. Vítáme na srazu polyamoriků tady teď. Protože my to prostě máme nějaký vztah. A teď je další fascinující věc, že každý z nás průměrně má 8,4, takřka 9 nějakých jiných osobností na těch sociálních sítích. To znamená, že my, protože na každý té sociální síti prosím vás se chováme trochu jinak. Jinak na LinkedInu, jinak na Twitteru, jinak prostě na Facebooku, jinak na Instagramu, samozřejmě na TikToku. Jo, pozor. Pardon. Ne, dobře. Jo. Jinak prostě na TikToku, Messenger Facebookový je taky sociální síť, jako WhatsApp je taky sociální síť, Viber je taky sociální síť, YouTube je taky sociální síť, prostě Spotify je sociální síť. Každý, pokud tam máte účet, a někdy si něco vyměňujeme, chováme se trochu jinak. To je horší než Voldemort. Ten měl 7 vitálů, my máme 9. Abychom jako věděli. A to si pište, že to ovlivňuje naše vztahy. Intimní vztahy.
Samozřejmě to ovlivňuje i kamarádský vztahy, rodinní vztahy, ale prostě to ovlivňuje vztahy. A máme pocit, že ne. A teď proč o tom mluvím? Protože největší průšvih, když už nějaký intimní vztah máme, tak je ve dvou základních rovinách. Jako opravdu fakt jako jsou to dvě prokletí, které si neseme. To první, Tiffany Love, která je velká neurovědka. Rozumíte, věnujete se vztahům a jmenujete se Tiffany Love. Aby se to jako dobře pamatovalo prostě. Okay? Tak ta prostě jako vyskoumala, že vlastně jeden z největších prokletí sociálních sítí versus nějaký vztahy jsou takzvané backburns. To znamená zadní hořáky. My i když máme relevantní vztah, intimní, reálný vztah, tak neustále máme v záloze, a teď pozor, heterosexuální bílý muž má těch zadních hořáků až 9. Bílá heterosexuální žena jich má mezi 3 a 4. Ale jsou to lidi, se kterými neustále nějakým způsobem udržujeme trošku intimní komunikaci. Je to ze dvou důvodů. První je to pojistka, protože kdyby zrovna tenhle ten vztah prostě nevyšel, tak abych velmi rychle mohl prostě navázat jiný, protože to největší prokletí sociálních sítí je ta neustálá slast. Sociální sítě nám neustále ukazují a dokazují a chtějí po nás, abychom prožívali slast. Neustále. O dopaminu si budeme povídat, taky něco o něm tušíte, ale ještě to řeknu, abych se vrátil zpátky k zadním hořákům. Takže první je to pojistka. A my všichni nějakou takovou pojistku máme. Jestli máte pocit, že ne, tak na to zapomeňte. Rozhodně tam je spoustu lidí, kteří máte radši než ostatní lidi na Facebooku nebo na Instači. A kdyby se mi doma něco stalo, tak jim hned začnu posílat. Ježiš, podívej se, co ten kretér mi zase udělal. Jo, pofoukej mi, bebíčko. Jo, a tak dá, oni mi milé rádi pofoukají. Jo, a nedej bože, když je tam nějaký sexting a je tam nějaký, rozumíte mi, posílá se ty dickpiky, jo, ty cpiky a spiky, pardon. Jo. Jo, a tak dále. Takže první důvod, proč to máme, jsou opravdu pojistka a druhý jsou příležitosti. Protože my víme, že naše libido je založený na novosti. Dokonce je to nějakým způsobem spočítané, že už po pár měsíců, když se zamilujeme a jsme v takzvané symbiotické fázi vztahu, tak velmi rychle začneme myslet při sexu na jiný lidi. Jo. A my samozřejmě si myslíme, jelikož jsme vymítý mozky máme pseudoromantismem, tak bychom nejradši chtěli, když mě opravdu správně miluje, tak nesmí ani na jiný lidi myslet. Nejenom se na ní podívat na ulici, ale nesmí na ní vůbec myslet. Což úplně nejde. A teď si vemte, že ty sociální sítě nám to neustále nám to posílají. A je to velmi, velmi těžký. Takže zadní hořák, my bychom řekli v češtině zadní vrátka. A my je neustále udržujeme. A oni nám se dokonce sami nabízejí. Pak je druhá věc, kdy sociální sítě opravdu nefungují nebo velmi nám komplikují vztahy, a to je stalking a žárlivost. Proč? My všichni, kdo máme socky, tak jsme trošku stalkeři. Jenom si prostě vemte, že když jste šli na rande, tak první, co jste udělali? Okamžitě to je Facebook, Instač, jaký tam má fotky, co lajkuje, co vlastně má rád. Tak je to trošku po nás chce, abychom byli takoví jako headhunteri, že musíme o tom člověku něco vědět. Nemůžu jít na to rande jen tak, už musím prostě vědět. Takže máš rád koťátka, jo, líbí se ti hry o trůny, jo, a tak dále, ale tady jsi byl prostě zlej na tuhle paní, to je moje kámoška, co seš to zahajzla. Jo. A tak dále, takže já jsem tady jenom prostě, abych tě poznala, jo, a tak dále. To se stává, ale ten Facebook a ten Instač a ten a prostě spousta veškerý sociální sítě nám prostě automaticky dodávají data přes svý prostě cookies, který tam jsou, přes to, co ten člověk opravdu lajkuje, co tam dává za příspěvky, tak my o těch lidech víme daleko víc, než oni by nám třeba sami řekli. A to je veliký, opravdu jako veliký prokletí, ve kterém my žijeme. A pak je průšvih v další věci, a to v té, že už jsem zmínil, že máme nějaký vymytej mozek nějakým romantismem. My dodnes, je to jeden z největších mýtů tohohle světa je v tom, že prostě, když je to ta správná láska, jo, že my očekáváme, že ten pán Bůh nám tady napsal pro Bohunku, tady pro Františka, a my se pak potkáme, ono to třískne a budeme spolu na celý život. Jo, to správný se teprve stane. My to prostě nevíme. Pokud to takhle je, tak je to o tom, že zafungovala nějaká biochemie, že tam je hlavně nějaký fenyletylamin, nějaký hormon, který prostě nám mění vnímání a my máme jako pocit, že je toho rajch, ne, to je úplně něco jiného, tady byl Alex. Je Alex, jo, to je něco jiného, to je, jo, ale dále, rauch, jo, to je taky z němčina, to je jedno.
že prostě jsme v nějaký, prostě jsme nafetovaný, protože nám prostě v tom těle lítá spoustu prostě jako hormonů a tak dále. A ty sociální sítě nám neustále naplňují a neustále nám ukazují, jak takovejhle správný romantický vztah má vypadat. Jenomže my ho doma nemáme. My se doma prostě hádáme. My se doma občas prostě opravdu nebavíme. Občas nemáme sex. A teď sledujeme ten Instač. I prosím vás, jestli, jako já jsem teď v rámci svého výzkumu objevil na Instači couple goals, se to jmenujou. A to jsou nějaký divný lidi, který prostě neustále tam postujou různý jako pseudoromantický prostě fotky, takový to jako, že jsou na Bali a teď jsou v té výřivce a ty tam ukazují ty nohy, ty zástupní prsteny, teď jak se tam jako plavou, jo, dělají takový akrobatický věci a ty tam píšou, co by ten správný vztah měl mít. A má to neuvěřitelný jako statisíce sledujících. Pardon, jsem si potřeboval, peklo, na to nechoďte. Jo, ok, ale kam tím jako mířím, co tím chci říct, jo. Že my žijeme v nějakým přesvědčení a v nějaký fantazii, ve který očekáváme, že takovýhle ten náš vztah prostě bude a my ho nemáme. A stává se psychologická, taková trošku patologická věc, že má dvě projevy. A ten první projev je to, že takovýhle vztah já nemám, protože nemám prachy, abych letěla na Bali, možná jsem na Mácháči, jo, a tak dále, prostě s těma fotkama úplně neumím. Jo, a nebaví mě to, nechci fotit 300 selfieček, abych vybral jednu, jo, a tak dále by tam byla. A ten můj vztah takovýmhle způsobem prostě nevypadá. A v tu chvíli já to začnu vztahovat na sebe, co já jsem to za člověka, že takovýhle vztah nemám. Že ho neumím, že je ve mně něco špatně a začnou úzkosti a začnou takřka deprese. A nebo to můžeme začít projektovat do toho mýho milýho nebo do té mojí milý. Jak to, že ona mi to nedělá, nebo on. Jak to, že nemáme takovýhle vztah, který já vidím. A najednou se dostaneme do spirály negativní nějaké jako konotace a bohužel tyhle ty věci oslovují naše takzvané jádrový přesvědčení. Protože jakmile my žijeme v nějakých představách, tak ty naše představy, ty naše fantazie, oni oslovují naše nevědomí principy, naše nějaké vzorce, naše nějaké jádrový přesvědčení. Takže my žijeme v hlavě, že já vím, že to je jenom Instač. Já vím, že to je TikTok, že to nemá s realitou nic společného. Přesto mě to bolí, přesto mi z toho není dobře a já tomu nerozumím. A pak jdu, zkusím to chvilku řešit, jenomže ten můj frajer, ta moje frajerka, nebo klidně oba, jestli jste polyamorický, klidně oba na mě koukají, říká, já nechápu, co blbneš. Proč ještě smutno, teď se máme dobře. A nevím a nerozumím tomu a stane se to, že pravděpodobně, protože ten Instagram mi řekne, ten Facebook, když nejsi šťastná, tak ho pošli do hajzlu. Máš na to právo. Ten vztah má vypadat takhle. Má ti kupovat kytky, má ti rozumět, má být velmi empaticky, to znamená se na tebe napojit mimo slově, rovnou na tebe nějakým způsobem, jako co chceš, to všechno má udělat, a když to nedělá, není správně empatický, je to chlap. Co bys chtěla? Musíš si najít nějakýho prostě empata. Kde se hledaj, nevím. Jo. To, že to je blbost, bohužel Instagramové věci a Facebook podporují debilní genderové stereotypy, o kterých my víme dlouhý už leta, že prostě není rozdíl mezi ženským a mužským mozkem, znovu to zopakuju, není rozdíl mezi mužským a ženským mozkem, není žádná zvláštní mužská část a žádná zvláštní ženská část, prostě oba ty mozky jsou naprosto prostě stejný. Jo, a tak dále. A to, co v tom mozku máme, tak je na základě nějaký výchovy, je to nějaký stereotyp, jsou to nějaký vzorce, kterými se jako učíme. Je to velmi důležitý. Bohužel tyhle ty sociální sítě to v nás neustále vyvolává. Prostě samozřejmě to tělo je jiný. A ten mozek na to reaguje. Jo, to já nepovídám tady, že jsme všichni stejní, to ne. Ale je to další vlastně prokletí, ve kterém my nějakým způsobem prostě žijeme. Takže tenhle ten pseudoromantismus v nás vyvolává velmi těžké věci a velmi těžké stavy. A my tomu nerozumíme. A hledáme to někde jinde a lapáme někde po nějakých šarlatánech. Já samozřejmě nechci vůbec říkat, že jsou sociální. Já tady vám neříkám, že smažte se. Vlastně to chci říct. Kdyby se vám podařilo nebejt na těch sociálních sítích, je to fajn, ale rozhodně by bylo fajn naučit se s nima nějakým způsobem pracovat. Každý ten telefon umí počítat ty hodiny nebo ty minuty, podle kterých jste na nějakých sociálních prostě jako sítích. Platí jedno základní pravidlo, že jakmile tam jste díl než hodinu, tak to odložte. Dobře jako říct a dost. Enough. Další věc je ta, že jakmile začnete přes ty sociální sítě řešit vztahové věci, zkuste se naučit větu, hele dost,
to tady nevyřešíme, řekneme si to doma. Protože my potřebujeme mít kompletní komunikační balíček. A ten komunikační balíček se skládá ze tří částí. Verbální, paraverbální, neverbální. Ta verbální má na náš mozek ten nejmenší vliv. Náš mozek nemyslí ve slovech, myslí v obrazech. To, co, cokoliv tam vidíte napsaný, tak ten co určitý části mozku, který přetlumočí do těch mých asociací, do těch mých významů, který já mám. A když to zůstane jenom v těch slovech, tak to bude podle mýho. My se nebudeme moc prostě domluvit. Bylo by fajn naučit se, hele, už to začíná být trošku dramatický, zastavíme to, pojď si to říct doma. Rozumíte mi? Super. Další doporučení, už mám vteřinu, můžu i dát tam ještě chvilku. Jo. Další doporučení, prosím vás, první hodinu, když vstanete, prosím vás, nečumte na sociální sítě. Protože ten spánek je důležitý právě proto, že pracuje naše podvědomí, že to není jenom spánek a nějaký odpočinek, ale dějou se tam nějaký základní neurochemický, neurobiologický věci. A když začneme rovnou scrollovat, tak vlastně začneme provokovat naše vědomí, náš prefrontální kortex, který všechnu tu práci toho podvědomí, to zdraví, tu psychohygienu, totálně spláchne do hajzlu. A my se cítíme velmi unavený, cítíme se velmi prostě zmatený a hlavně to nepodporuje náš rozvoj. Protože základní důvod a smysl našich vztahů, a tím bych skončil, je to, že když máme zdravý vztahy, tak ten partner, partnerka, oni nám pomáhají růst. My máme intimní vztahy, protože se rozvíjíme jako lidi. Tak si to neberte a zkuste ty sociální sítě se naučit odpoutávat a nevracet se a zkuste tam neřešit ty vztahy, které můžou být bohužel falešní a žijte svoje vztahy a mějte vztahy. Děkuju. Hezký večer.